Morgen. Zdravím. Thank you.
Dobrý den. Dobrý den. Je, dobrý den. Dobrý ráno. Nemáte tady v autobuse něco jako topení? Je tady pěkná zima.
čas bude jezdit kdo. Jak vás tak sleduju, tak vy tedy rozhodně ne. Pozdru, budu si na vás tyžek. Jste zase ona nahám, že to bylo kafíčko, cigárko, pokec s dispečerkou. No jo, to se to pak těžko jezdí na čas.
Zdravíčko. Lidi, když bys neměl řídit ani kozí střežení. Nebo co?